Pane řediteli, ve městě Příbrami se začala sekat tráva. Ve kterých místech? Tak my máme už nějakých 10-15 let město rozdělené do 10 bloků a současně se seká vždycky ve třech blocích. Dnes je to konkrétně blok číslo 1, to je ten blok tady kolem Příbramského potoka, Plzeňská ulice, Rineček a okolí je to na webových stránkách uveřejněno. Dále pod kulturním domem a ještě blok číslo 5, ten je nad kulturním domem. Veškeré tyto informace, kde a v jakém období budeme sekat trávu, jsou na webových stránkách. Já bych chtěl jen při té příležitosti říci, že chtěli jsme začat už vlastně 3. v úterý, ale všichni vědí, že tedy hodně pršelo, ale pro zajímavost, jaká ta situace z hlediska sezonnosti práce technických služeb je, nedávno jsme skončili zimní údržbu, včera jsme začali sekat a někde jsme sekali na zmrznutých pozemcích a nebo dokonce i padal sníh. A předpoklad je, že prvé sekání po celém městě, to znamená všech 10 bloků, skončíme tak v prvém týdnu června, to znamená kolem 5. 7. června a i hned zahájíme sekání na 9 vesnicích. Po sekání 9 vesnic bez jakékoliv přestávky bude zahájeno druhé sekání. Já děkuji za informace. Naschledanou. Naschledanou. Pane Limberku, psí útulek v Lasci je úplně plný. Ano, psí útulek je úplně plný, momentálně tu máme 33 pejsků. Jsou nějaké k adopci? K adopci je dost pejsků, bohužel nejsou zájemci. My jsme si všimli, že třeba mezi pejsky, které tady máte v koci, je i docela udržovaný Bernardín. Ano, ten Bernardín je tady týden, je to mladý pejsek. Záhadou je, že tady byl odchycený v náhubku, i s obojkem, městskou policií tady v Příbrami. Bohužel v Příbrami těchto pejsků není tolik, ale nikomu nechybí. Pokud by měl někdo zájem si buď pejska prohlídnout, anebo i vzít do adopce, kdy si může přijít do psího útulku v Lasci? Může přijít kdokoliv každý den od 10 do 17 hodin. A jak se může pomoct pejskům jinak, řekněme třeba nějakými laskominami? Můžou piškoty, granule. No. Přines ve stejném čase. Ano, přines ve stejném čase. My děkujeme za rozhovor, naschledanou. Naschledanou. Pane starosto, město Příbram má konečně dlouho očekávaný stroj na opravování výtluku na silnicích, je to tak? Ano, je to tak, tak ten stroj je tady za mnou, já jsem se přišel na to podívat, protože zítra přijdou zaměstnanci firmy, té firmy, která provozuje tyto stroje a naučí nás vlastně s tím pracovat tak, abychom od příštího týdne mohli začít spravovat výtluky nebo chcete-li díry v našich silnicích. Může se opravovat v zimě i v létě? To je velká výhoda tohoto stroje, že se může opravovat jaro, léto, podzim a zima. Příbramáci už to v TV Fonka viděli, protože jsme tady zkoušeli ten stroj té firmy a pak jsme si ho objednali, jak říkám, teď přišel. Ono to není jednoduché, my jsme, co se týká té obsluhy, tak budou to obsluhovat naši zaměstnanci technických služeb a jednoho pracovníka musíme vzít navíc. Takže uvidíme, jak se nám to osvědčí, já jsem přesvědčen, že to je krok správným směrem. Pane starosto, jaké území se bude tímto strojem opravovat? Bude to například území na Menín? Budou to naše městské silnice a samozřejmě jedná se o Příbram, ale jedná se i o obce, které nám patří, to znamená Orlov, Kozičín, Zavržice a obce, které jsou pod náma.
to znamená městské silnice. Oslovíme i Středočeský kraj, pokud by měl zájem Středočeský kraj a chtěl by tady opravit nějaké díry ve svých silnicích, kterých tu má dost, tak jsme připraveni za nějakou cenu se domluvit a opravit i tyto, řekněme, krajské nebo státní silnice, pokud to stihneme, protože tenhle přístroj bude v provozu každý den, dennodenně a počítáme, že bychom teď spravovali i soboty, neděle. Jinak ty silnice my máme vytipované, protože my typujeme všechny silnice, kde máme nějaké výtluky a teď už mají seznam a podle tohoto seznamu začnou příští týden pracovníci technických služeb ty silnice opravovat. Pane starosto, kolik stál stroj korun a kdo byl investorem? Tak investorem zaplatilo to město Příbram přes technické služby. Ten stroj stál 2 miliony 300 tisíc korun. Tady byl jediný problém v tom, že tyto stroje se vozejí do Ameriky. Byl o něj velký zájem, ale my jsme se domluvili, že jsme ho přednostně dostali už teď, jinak se poměrně dost těžko schání, ale já si myslím, ta investice 2 miliony 300 tisíc se vyplatí, protože vemte si, jak tady na jaře vypadají silnice. A hlavní problém těchto výtluků byl ten, že když jste udělali výběrové řízení a některé firmy se odvolávají, tak prostě my jsme nebyli schopni někdy v dubnu začít opravovat a teď můžeme opravovat v průběhu roku, ale jsme závislí na nějakých firmách. Chtěl bych říct, že se opravují pouze výtluky, to znamená, tohle nemůže dělat souvislé povrchy. Tady je maximálně 2x2 metry, 4 metry čtvereční se dá opravovat s tímto výtluka. Já si myslím, že jsme jedno z mála měst, který to má a už mě volají starostové z některých městeček tady v okolí Příbramy, zdali bychom jim tam nepřišli opravovat a já říkám, nejdřív musíme opravit Příbram a naše obce, které jsou naše a pak uvidíme, co budeme dělat. Já děkuji za rozhovor, pane starosto, nashledanou. Já také děkuji, hezký den. Pane doktore, 4. května se konal v našem městě pietní akt. Bylo to při příležitosti nadcházejícího 66. výročí končení druhé světové války a osvobození naší země. Sešli jsme se nejprve u památníku na Hvězdičce, který je věnován účasti příbramských občanů v protifašském odboji. Poté byl pietní akt v areálu příbramského hřbitova a na závěr zde na Březhorském hřbitově. V rámci této vzpomínky jsme uctili vlastně památku příbramských občanů, kteří padli v druhé světové válce, ať už teda na bojištích jako vojáci nebo účastníci odboje, či oběti holokaustu. A zároveň jsme uctili také památku vojáků spojeneckých armád, kteří se podíleli na osvobozování našeho regionu. Každým rokem se na Slivici u Příbramy koná pietní akt a to konkrétně začátkem měsíce května. Bude tomu tak i letos, pane doktore? Letos v sobotu 7. května se bude konat v areálu památníku vítězství na Slivici od 10 do 12 hodin nejprve statická prezentace historické válečné techniky. Tu budou zajišťovat členové klubu vojenské historie, takže návštěvníci budou moci vidět zajímavé stroje a zbraně z doby druhé světové války a zároveň zde proběhne statická ukázka soudobé vojenské techniky armády České republiky v podání 13. dělostřelecké brigády Zinec. Tento program, jak už jsem řekl, bude od 10 do 12 hodin. Všichni jsou srdečně zváni. No a poté ve 12 hodin se uskuteční pietní akt za účasti veteránů války a dalších čestných hostů. Poté od 13 hodin bude na Motorestu v Mlýně obrazová prezentace historických dokumentů a zároveň i připomínka toho, jak vznikal památník na Slivici a jak je v současné době využíván. Takže všichni jsou srdečně zváni. Pane starosto, 2. května se slavnostně otevřelo nově zrekonstruované území kolem kulturního domu a u druhé polikliniky. Ano, je tomu tak, my jsme dokončili druhou fázi projektu IPRM, který je dlouhodobý. První ta fáze, to vlastně byla ulice Bratří Čapků a teď v druhé fázi jsme dělali rekonstrukci okolí kulturního domu, přilehlých dvorů a ulic. A zdárně jsme ji dokončili, já jsem tady mluvil i s vedením firmy, která
která toto rekonstruovala, a když si vezmete, že začali v říjnu loňského roku a skončili teď, tak stihli termínově všechno a myslím si, že to udělali v dobré kvalitě. Kolik vše stálo korun a odkud jsou peníze, kterými se tato rekonstrukce zaplatila? Takže celé IPRM, ten integrovaný program rozvoje měst, dostáváme z Evropské unie a my jsme na všechno dostali 5,3 milionů eura, ale tady tu částku dělíme na částku, za kterou se opravují tady baráky, opravují se baráky, které jsou ve vlastnictví města a už bylo asi 12 akcí, které se dělaly, a za zbytek dělá město Příbram, celkově na to máme asi 105 milionů korun, záleží na kurzu k euru. A tato akce, tento druhý díl, tato akce stála 21 milionů korun, z toho 85% jsme dostali z Evropské unie. 17. listopad, konkrétně náměstí 17. listopadu, projde také velkou proměnou. Ještě jednou připomeneme Příbramákům, kdy odjíždí autobus do Norimberka, aby mohli shlédnout, jak bude náměstí vypadat. Podle mých informací je už přes 30 přihlášek, daleko více, a bude to 26. května. My samozřejmě všechny, kteří se přihlásili, budeme informovat, a chtěl bych vyzvat ještě občany, zdali mají zájem se podívat na podobně zrekonstruované sídliště a náměstí, tak ať prostě vědou, my v případě zájmu dáme ještě jeden, možná dva autobusy, případně bychom dali ještě jeden termín, protože ono je nesmírně důležité tyto věci projednávat, diskutovat, a sami uvidíme, že všechno omezení při stavbě, který tady bylo, a při té rekonstrukci Bratří Čapku nebo okolí kulturního domu, tak stojí za to, protože co já vím, tak nikdo neprováděl takové velké rekonstrukce a revitalizace, to provádíme teď ve vedení města, v historii města Příbramy, tomu ještě tak nebylo. A bude to nejenom náměstí 17. listopadu a přilehlých dvorů, ale rozjíždíme už také pomalu rekonstrukci náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. V současné době to, co je ve Staré Příbramě na náměstí, tak to dělají plynaři, protože plynaři mění veškeré potrubí, abychom to do budoucna nemuseli měnit, protože je ve špatném stavu, a pak začneme my teprve s rekonstrukcí dalšího toho náměstí. Takže si myslím, že co dost dělat tady v Příbramě. My děkujeme za rozhovor, nashledanou. Já také děkuju a hezký den. Paní komisařko, v měsíci květnu pořádá Policie České republiky preventivní akci proti kradení aut. Ano, je to tak. Pořádáme je spolu s městskou policií Příbram a firmou Konstrukt. Bude 20. května dopoledne u obchodního domu Oby v Příbrami. Můžete nám přiblížit statistiku ukradených vozů, řekněme, během tohoto roku? Tak celkově v České republice je každý den v průměru odcizeno 35 vozidel, což je poměrně alarmující číslo, i když počet krádeží aut mírně klesá. Na Příbramsku bylo v roce 2008 ukradeno 253 aut, následující rok 162 a v loňském roce to bylo 125 automobilů. Které značky aut se odcizují nejčastěji? Dá se říci, že zloději mají zájem nejčastěji o vozidla Škoda, Octavia, Fabia nebo Volkswagen Passat. Ví policie, co se s ukradenými vozy děje? Asi nejčastěji kradou zloději auta na náhradní díly, ale i pro pozdější prodej, kdy mění identitu vozidla přeražením čísel karosérie, motoru, změnou barvy laku a výrobou falešných dokladů. Zloději používají speciální techniku, kdy automobil ukraden během pár vteřin a člověk, který jde kolem, ani nepostřehne, že byl svědkem vlastně krádeže. Dá se před těmito zloději nějak chránit? Určitě je pár základních rád, pokud možno parkovat v garáži nebo alespoň na osvětlené místě, a především používat dostupné mechanické a elektronické bezpečnostní systémy. Jsou to alarmy, uzamykání řadící páky, imobilizéry nebo skryté vypínače paliva. K dispozici jsou i elektronické nebo vyhledávací systémy neboli pokrádežové a identifikační systémy, kdy je auto víceméně označeno neodstranitelně, a každý bezpečnostní prvek má svůj význam, protože prodlužuje dobu, která je potřeba k ukradení vozidla. Kdo přišel k obrazovkám později, připomeňme ještě jednou preventivní akci, která se během měsíce května bude konat a kterou policie pro občany pořádá. Tak bude to 20. května dopoledne, je to pátek, v Žežické ulici v Příbrami u obchodního domu Oby.
Dobrý den, vážení diváci, opět po 14 dnech vás vítáme u rybářského okénka a protože je venku velmi sichravé počasí, ty jsi si připravil pláštěnku. Ano, jako každý rok upozorňujeme, že vlastně je tady, že jo, skončil apríl, začal květen a v květnu samozřejmě přehánky deště a ještě celkem i chladnější, protože na horách padal sníh, i byly mrazíky, tak přece jenom se vyplatí, aby člověk nenavlhnul. Připravil jsem vlastně tradičně naši nepromokovou soupravu, je to i s kalhotama, vidíte, že mám i v kapuci, zrovna předevčírem jsem byl na rybách, takže to nemám ještě ani uklizený, je šikovný to, že opravdu člověk je celý v suchu, neprofoukne to ani a hlavně, co je důležitý, když se to složí, vidíte, tohle je celá souprava, takže se to nechá krásně vzít, není to ani těžký a hlavně je to skladný, což je velmi důležité. My stojíme nyní u tripodu, v čem ten je zajímavý? Já jsem připravil, protože spousta rybářů říká, že takovýhle stojany a tohle, a než to rozloží, tak jsem připravil úplně jednoduchý, tentokrát ne tripod, ale rodpod, protože má čtyři nohy. A je výhoda, že se nám vejde do takovéhle malé taštičky celý vlastně rodpod, je lehoučký a přitom vidíte, že výška je krásná, ještě se nechá nastavit každá noha zvlášť, takže i když je tam nerovný terén, samozřejmě na tři pruty, neberme to tak, že na tři pruty se smí chytat, jo. Chytá se na dva, ale na ten třetí si můžeme odložit, třeba když ho navazujeme, a nebo prostě něco s ním děláme. A je to výhoda, nebo když jsme u soukromých rybníků, kde se můžou třeba někde podle místa chytat až na tři pruty. Ty jsi si na něm připravil zajímavé návazce, takže pověz nám něco o nich. Tak klasický teleskop, že jo, krátkej, 3-metrový na takový ty kapry, na ty rybníky, teď jsem třeba na něj chytal hodně na hořčice a zase, jelikož potřebuji občas dohodit dál, tak vidíte, jsem tam dal průběžné volůvko, je tam gumový korálek, aby olůvko nám vlastně neseklo, vlasec, karabinka a klasický návazec a krmítko, takzvaná srkačka. Do ní jsem umístil, že nedávám nejenom krmítkovou směs, ale dávám tam vlastně ještě pelety. Ty tady u toho nemáš hlásič, ale tradičního policajta? Ano, je to takzvané ťukátko, můžeme tam dát samozřejmě policajta před prut, pod prut. Já používám ťukátko, protože s ním můžu nahazovat. Co to je druhý způsob? To je zase chytání na bojlíz. Tady vidíte, že jsem zase připravil, že už je to swinger. Hlavně dal jsem se místo klasických rohatinek, přece jenom je tam klasický hlásič. K tomu jsem dal swinger a tentokrát jsem umístil, vidíte, že i při záběru krásně nám svítí, což je velká výhoda ve tmě, že vidíme, jestli je to padák, nebo jestli ta ryba jede od břehu. Je tam i zvuková signalizace? Samozřejmě a pozor, já jsem to dal na hlas, aby to bylo tady do televize slyšet, ale nechá se krásně vlastně úplně stlumit, takže nám to vlastně zpomalu. Vidíte, že nám to svítí a hlavně třeba tenhle ten hlásič má tu, že nám taky ukazuje padák, takže svítí při záběru dopředu červeně, dozadu oranžově, tak oranžovo-žlutou, takže víme zase, jaký ten záběr je. Ty tady máš vzadu několik novinek, takže pojďme se na ně podívat. Takže my jsme přišli teď za stůl, ty tady máš tradiční foukanou pšenici a kukuřici. Ano, je to vlastně zase několik způsobů a hlavně teď je nová pšenice, ale tentokrát, i když je to přírodní, tak je tam vlastně dip a buď je tam perník, anebo česnek, který jsme neměli. A zvlášť česnek, můžu ti nechat přivonět, že doopravdy je silně aromatický. Krásně to voní, takže myslím si, že to bude teď v těch hodně studených vodách, anebo pak v hodně teplých velmi úspěšná. A nesmíme zapomínat na klasickou oliheň, jsou to klasické kuličky, protože to je taky velmi úspěšná, jak voda, jak ta barva, protože je vlastně taková nenápadná. A zase říkáme to na studenou vodu, o těch teplejších si můžeme povědět až potom. Samozřejmě pak nesmíme zapomínat na klasické rohlíkové bojlízy, vidíte, jsem připravil celou řadu, je to vlastně všechny možné druhy jsou tady. A tady jsem chtěl ukázat, vidíte, že je to s tou šňůrkou, stačí zaháknout jenom na šňůrku, dlouho to vydrží, stačí jenom vybrat velikost a barvu a příchuť. Ty tady máš i příchuť jahodu na kapry, je to přímo? Přímo a to jsem chtěl právě ukázat, že vlastně i to bojlí se nechá krásně nadipovat, buď to můžeme koupit takhle v dipu, zase je to i s tou šňůrkou, vidíte, že krásně jsou nadipovaný, i z té dálky je cítit, jak to voní a ten dip můžeme pak používat dál, třeba, že si můžeme namočit, koupit přírodní bojlízna a zase namočit, je to z toho výhoda, že doopravdy nám to přitáhne tu rybu i z větší dálky. Ty tady máš před sebou i
některé nože, pověz, na co všechno se hodí. Tak minule jsme si ukazovali filetovací nože na kuchání a tohle teď jsem chtěl ukázat třeba, tady je to originál švýcarský nůž s rybářským motivem, teda přímo pro rybáře určený, vidíte, že je tam x funkcí, že doopravdy ani jsem to celý neodevřel, je tam asi 17 funkcí, je to tak vynikající pomocník do kapsy a nejenom pro rybáře, ale na takovýto cestování, pak samozřejmě klasická dýka za... Je to klasická dýka, která je za pás, anebo potápěcký nůž, protože i ve vodě občas hodně ty rybáři, třeba na plachetnicích nebo tohle, nebo se někdo potápí, za chvíli se půjde na dovolenou, je to šikovná věcička. Ty tady potom představuješ novou firmu, která dodává různé pouzdra, krabičky pro navijáky a ostatní rybářské potřeby. Protože my jsme si minule říkali, že, jo, a že doopravdy těch věcí a všechno, a třeba koupíme dražší naviják a je to škoda, takže doopravdy tyhle ty věci, víte, jsou to takovéhle pouzdírka na navijáky, může to být na cokoliv, protože viděl jsem třeba, že to měli i na kole na nářadí, nebo na různé elektro, takové na to cestování, dělají se větší, menší, je to šikovný, protože doopravdy ta věc je krytá, nehoníme to někde po kufru a vypadá to docela zajímavě. A pak samozřejmě nesmíme zapomínat na speciální rybářské, tady třeba poudro na naviják, které vlastně je na cívky, na hromadu drobností. Jo, vidíte, že to vypolstrovaný, to už je jako doopravdy krásný věc. I tip na krásný dárek. Samozřejmě, anebo pak poudro na návazce. Zase vidíte, že je tady přímo na návazce, ještě s různýma krabičkama na drobnosti, na navazování. Je to zase tvrdý, polstrovaný. Je to doopravdy zase jak na dárek, tak velmi šikovný, protože se tam vyjde hromadu věcí a nezabere to místo. Ty tady máš i připravené před náma návazce a nejčastěji asi na úhoře. Ano, je květen, víte, že jsme si minule říkali, že už pomalu začínají, takže doopravdy už je to tady, vzít rousnice a pomalu vyrazit, protože ty zase, já říkám, prodávají se samotný háčky, ale tohle to je ideální, že člověk tam má 10 návazců, veme si ho, může navázat, protože pokud ty úhoři táhnou, je to rychlý. Tak když se do toho člověk trefí, tak by měl mít připravený ty návazce, protože tam stačí 4 hodina, půl hodina a úhoři jsou pryč. Takže to je šikovný, ale chtěl bych zase ukázat tady, že vidíte, že máme jak na vokouny, menší, na plotičky, větší na kapry a doopravdy jsou to návazce, které jsou udělané, že drží, protože jsem to sám vyzkoušel, chytil jsem na to i kapra kolem 8 kil a doopravdy to vydrželo. A nebo pak speciální háčky a ty se dělají i samostatně, jsou to vlastně takhle s tou pružinkou, je výhoda, že tam můžeme namačkat trochu housky jenom, nebo těstička, ono to v té pružince na tom háčku drží. Kdo se chce věnovat okounům speciálně, tak proto máš tady i DVDčko. Ano, je to nový DVDčko jak na okouny, je tam zase řada zajímavých věcí, ale to už jsme si říkali, že u těch DVDček musíme brát, že je to nejenom zábava, ale i poučení. Tedy opravdu je tam zase spousta takových drobností a vychytávek, který člověk si ani kolikrát neuvědomuje a pak si teprve uvědomí, hele, ono to tak špatný nebude. Co navijáky? Na navijákách jsem připravil tady samozřejmě klasicky a volnoběžka, protože jsme tady kaprařský kraj, takže je to, vidíte, klasická na 4 ložiskách, je to šikovná věc, hlavně není drahý, má kovou cívku, náhradní cívku, dělá se ve 3 velikostích, myslím si, že to uspokojí každého rybáře. Před pár lety byl echolot ještě značně nedostupná věc, nyní už jsou i cenově velice přátelné a začínají se vyrábět i nespočet příslušenství k ním. Ano, protože minule už jsme si několikrát ukazovali echoloty, že jo, když to začínalo, to bylo jako s počítačema, tak jsme všichni na to koukali, vyvalený oči a hlavně i na ty ceny. Dneska echolot je opravdu úplně běžná věc, tady jsem připravil třeba klasický nový držák, protože dřív jsme měli jenom jeden typ, teď už máme 3 typy držáku na sondu, na loď, takže každý si může vybrat, samozřejmě vysouvací, pak je taška na echolot, což je velmi šikovná věc. Vidíte, že je tady pouzdro na baterku, na kterou se nechá našroubovat i echolo, takže to máme v jedné tašce, je to přes rameno i do ruky. To je úplná novinka a velmi praktická věc. A pak jsem připravil tady echolot a zase my jsme se minule říkali, že vlastně se děje duální sondy a trisondy, tak už se dělají i kvadrosondy, je to na tu řadu 700 a doopravdy už dneska v těch cenách, že se všichni budeme divit. No, je to jako se vší elektronikou, jde to všechno dolů, takže je to o hodně dostupnější.
A přitom je to o hodně kvalitnější, protože tam máme rozdělenou vlastně na 4 části, už ten obzor, který sledujeme na 4 části, což je vynikající. My jsme se dnes naposled přemístnili a to k tomuto stolku. Já jsem si připadal, že to je taška na notebook, ale určitě to není. Ne, samozřejmě jsme v rybářské prodejně, vidíte, že je to klasická takováhle taška, která se nosí, je to takový lepší kufřík, ale výhoda, a to se podíváme, má to nožičky a tady se ho máme už přímo rozložený, nechá se to samozřejmě nosit za ucho nebo přes rameno, vidíte, že je to na nožičkách, je tam hromada zase kapec a hromada zase na návazce, na různý bojlísy, na dipy. Je to doopravdy pravá kaprařská nebo rybářská taštička, která se určitě potěší každýho rybáře, protože když se podíváte na dnešní počasí na to bahno a samozřejmě nechytáme nějakých asfaltových ploch, ale je tam buď strávě nebo doopravdy z bahna, tak je to ideální, protože nožičky otřeme a máme všechno v suchu a hlavně to nemám, máme to pohromadě, nemáme to zabahněný. Já jsem byl před měsícem na výstavě cyklistických potřeb a všiml jsem si, že většina výrobců dneska se soustředí na výrobu ponožek a koukám, za mnou je stejná situace i v rybářství a myslivectví. No samozřejmě, protože každý se snaží trochu specializovat a udělat radost tomu určitému oboru. Já jsem tady připravil třeba, že ukázali jsme si ty klasické termoponožky jak s mysliveckým, tak s rybářským motivem a teď přišli vlastně i, protože je jaro a bude léto, takže na letní sezónu jsem vlastně připravil zase celou řadu ponožek, je to od trojek velikosti až do nějakých 47. Víte, že je to různý rybářský motivy a samozřejmě, jelikož spoustu rybářů je i myslivců, tak jsem připravil i myslivecký motiv. Tady vidíte, že to je zase nepřeberné množství, ale je výhoda, že to ve slabém provedení i v trochu silnějším. A je to kvalitní bavlna, takže doopravdy nemusíme hned používat všichni termo, zvlášť teď při tomhle počasí. Takže u ponožek dnes skončíme a věřím, že to počasí se umoudří a my se setkáme u vody. Je květen, tak necháme květen vyblbnout, na ty ryby je to taky dobře a uvidíme. Naschle. Elektrotrhové dušníky je obchod s více jak 15-letou tradicí. Nabízíme svým zákazníkům široký sortiment domácích a vestavních elektrospotřebičů a audio-videotechniky. Nově jsme pro vás otevřeli kuchyňské studio s německými kuchyněmi vysoké kvality a špičkového designu. Na námi prodané výrobky zajišťujeme záruční i pozáruční servis. Nabízíme množstevní i věrnostní slevy, akční nabídky, prodloužené záruční lhůty a další výhody pro naše zákazníky. Kvalifikovaný personál vám odborně poradí a vlastní dopravou doveze zakoupené zboží až na místo. Jestli chcete, můžu vás svést. To je od vás milé, ale bydlím daleko. To není vůbec problém. Dobře. Chcete jít nahoru? Ne, já jsem chtěl jen... Renault Megane s klimatizací a povinným ručením již od 199 900 korun. Firma Recon ve své prodejně se 180 metry čtverečními výstavní plochy nabízí krby, kamna, grily a příslušenství od tuzemských i zahraničních výrobců, včetně vlastní výroby, venkovních grilů s udírnami a kvalitních krbových vložek. Interiérové krby je možno vyrobit dle individuálních požadavků zákazníků a doba montáže trvá pouze 2 až 3 dny. Tato zkrácená doba montáže je zajištěna dodávkou již předvyrobených stavebnicových dílů. V prostoru firmy je pro zákazníky zajištěno parkování vozidel přímo u prodejny.